Podvečer, vážení a milí diváci, zdravím z biatlonu žen. A začíname pohľadom na startovní listinu. Momentálne môžeme vidieť všechna veľká jména biatlonového sportu, ktoré sa pomalu rozhrievajú a pripravujú ich na start. Medzi nimi i naša jednička Gabriela Koukalová. A vypadá to, že Gabina si dneska veží na stupne víťazu. Připravuje se střílet. První rána výborně, ale teď to vypadá nějaký problém. Mezitím Valentina Severenková dobíhá s mírnou ztrátou na střelnici. Ale tohle je neuvěřitelné. Severenková předvedla bezchybnou střelbu a posouvá se na vedoucí pozici. Nám proběhla první příčku Ester Ledecka. Tohle nemá období.